Ahoj, co hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry City Skylines a z nového DLC Airports, tedy letiště a... já jsem trošku to letiště rozšířil, páč, tam to byl opravdu takový jako těžký základ, to ono to bude fungovat, ale tady nám někdo letí na dovolenou, podvozek zatáhni, ne? Ono by to fungovalo ten začátek, nebo ten základ, co tam byl takhle jako postavený, to o tom žádná, ono teda takhle jako to letiště samozřejmě není nějak komplikovaný, není nějak jako propracovaný, není to složitý, není to realistický, jo, je to prostě typická cities mechanika, takže žádná zase úžasná jako sláva to není. Je to v pohodě, je to dobrý, jde to, dá se to používat jako bez problému, jo. Ale pokud by člověk hledal samozřejmě nějaký takový jako zajímavější, složitější, náročnější, komplexnější, realističnější letiště, tak asi musí hledat v jiných hrách. Tady opravdu uděláte runway, uděláte ty cesty, uděláte tady ty prostory pro ty gatey, nebo jak se tomu říká, že jo, kde nastupují, vystupují cestující a to je všechno jako, jo, nemusíte nic složitě jako nějak ovládat nebo tohle, to vlastně platí pro třeba tu vlakovou dopravu tady, když si vezmeme třeba hru jako Transport Fever, tak ta je taky taková jako relativně jednoduchá, ale už ty vlaky jsou tam trošku složitější, lehoulince, než tady v Cities samozřejmě. A pak si vezmeme jiný hry typu, já nevím, mašinky, kde už ta vlaková souprava nebo soustava kolejí a tak dále, to už je mnohem, mnohem komplexnější a náročnější na výstavbu, držbu a hlavně na to, aby to tak nějak všechno fungovalo. Takže tady vlastně se o to nemusíte víceméně vůbec starat. Žádný složitosti tady nejsou, vlaky vám nenabouraj, cestující nezemřou a tak dále. Takže tohle je teďka to nový letiště, já jsem se koukal na nějaký snímky na internetu, jak vypadá jako letiště skutečný, oni vypadají jako pěkně, hezky všechno a zase tak složitě jsem to nepotřeboval dělat, tak jsem se nechal trošku, tady mi vadí ta textura, jak se tady mění čas od času. Já jsem se nechal jako lehoulince někde inspirovat a vytvořil jsem takovýhle jako zóny pro ty letadla, kdy tady máme, to jsou malý, myslím, že? Malý, pro malý letadla, tohle je pro střední letadla, tady bych dal taky pro střední nebo pro velký, uvidíme, jak by to vyšlo. S tím, že tady je jenom jedna runway, ono by tam šla dát druhá, ale jako ono, jak říkám, ty letadla, koukněte na to, jo. Oni to jako vůbec asi jako nepotřebujou, nebo nevím, teďka zrovna teda... Hele, přistane borec, počká teda a letí tam hnedka další, hned ani tenhle ještě neodletěl a už tady tyhle to bylo těsný jako jo, tady další, tady bude přistávat někde určitě, jo, neřešíte, prostě asi by tam šla udělat další nějaká runway, ještě, aby tady, ono nejde ani nastavit, ale pokud se nepletu, protože v reálu přece musí nastavit, že nějaká runway je čistě jako přistávací a nějaká vzletová, ne? To musí jít udělat. To přece si dělá, ne? Si se to třeba nebude jako standard, řekněme, ale určitě bude udělat jako, nebo určitě si dělá, že třeba tahle runway číslo, já nevím, 3 je určená jenom pro přistávání letadel. Ne. Jo, runway číslo 2 je zase čistě pro vzlety. Nevím. No, takže tohle jako bohatě stačí. Super je, že jde na to napojit vše možný ty MHD prvky. Já jsem to tady takhle ještě jako prošpikoval různýma těma dalšíma cestama, protože vemte si, že by tady vyjížděl víc letadel, tak jedno může sem, druhý sem. Třeba taková jako myšlenka, ne? Že když tady prostě budou vyjíždět letadla, tak jedno sem, druhý sem, třetí sem a postupně se budou řadit na tu runway a budou odlítávat. A to samý tady, když pak přijedou a půjdou sem, tak můžou zatočit sem, rovnou je tady takhle, jo, že můžou jet různě, to samý, pak jsem chtěl udělat tady takhle ještě připojit tu další část, no, zatím jedno. Není problém, absolutně co není problém, je získat cestující, jako 25 000 cestující na 5 000, co jsme potřebovali. To vůbec není problém. Co je problém, si myslím, ta atraktivita. Atraktivita letiště je taková fakt jako zajímavá, protože vyžaduje vlastně tyhle ty věci.
To jsou ty malý velký hangáry. A máme tady hotely, já mám 80, já nevím, jestli tenhle hotel je v tom, doufám, asi jo. A máme tady nějaký ty lounge, to bych tam ještě mohl udělat, já jsem to zboural předtím, tady máme tu palivovou nádrž. A tady máme ty zaparkované letadla dělají 40 attractiveness a 50, jo, vemte si, že já potřebuji 1000 attractiveness na to, na další. Mám 280, takže potřebuji 720 attractiveness. A jedna věc přidává zhruba 40. Takže potřebuji... Co? Jakých 20 věcí zhruba postavit. 20 takovýchhle jako letadílek tady někam umístit, aby... Abych měl tu attractiveness. Není to moc? Nevím. Asi ne, jako ty hangáry musí být velký. Ono ty letiště, to není jenom tohle, že jo? Letiště není tohle, letiště plus ještě x dalších možná kilometrů, no kilometrů, nevím, prostě x čtverečních metrů, který se skládají z různých hangárů a těch stanovišť a co já vím, že jo, ještě. No, počkej, tohle rozšíříme, počkej, kolik máme, 280 tam bylo, že jo, letiště, bom, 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 280, bum, bum, bum. Tak ne, to je zóna tady, tady mám letiště, tak to, ono to je možná v tom, asi je to v tom, uvidíme. Byl to v tom, ok. Tak, my tady přidáme ten lounge, bychom tam mohli přidat. Air lounge. Tak, jeden můžeme dát sem. Druhý můžeme dát sem. Jo, já jsem tam teda nakonec nenapojoval ty... to MHD, ty jejich stanice, co tady jsou. Ono je to dobrý asi, ale já jsem to... Já už jsem tam měl připravenou tu... Nemůžem připravit jako autobus. Že ono to musíte napojovat na to, ono taky přidává atraktivnost tohle? Ne, vůbec, škoda. Aspoň něco, i když autobusový nádraží. Zase na druhou stranu, když je designový, tak by to mohlo přidávat atraktivnost, že? Já už jsem tady měl připravený to nádraží, takže to už tady bylo a už jsem tady udělal akorát autobusovou linku jsem přidal, takže jsem to nechtěl komplikovat zbytečně. Tady máme bazén v tom luxusním hotelu, to je paráda, jak oni tady lidi se můžou čvachtat tak sledovat ty letadla, to musí být úplně super duper normálně hlasitost, že hluk. No, když se koukal, já jsem se koukal schválně, protože jsem si říkal, ty vole, to letiště musí vydávat šílený kvantum jako hluku, ne? Je zajímavý, že runway absolutně nic, jako jo, že tady když přistávají, nope, to je ticho, to je super ticho. Jediný jako hluk vydávají tady tyhle ty gatey, kde to letadlo vlastně stojí. Jasně ty motory asi fungují furt nebo něco občas, že jo, tam stejně jsou lidi. Ale tohleto je nejhlasitější část letiště. Ne runway, kde ty letadla přistávají a vzlítají. To je tam absolutně není slyšet ani decibel. Jo? A je zajímavý, že teda to letiště jako takový, to nejhlasitější část, je stejně hlasitá jako tady to centrum. Což asi by dávalo smysl, ono ty centra městský tady jako kulturní nějaký jsou... Wait, what? To je noční klub a tady je kvantum... Oh, tady se scházejí lidi. Ty noční, ty centra jsou dost hlasitý, jo? To hluku je tam spousta, takže to by asi dávalo smysl. Je mě pobavilo, jak prostě runway absolutně žádný hluk negeneruje. No, je to takový trošku jako nedopečený možná místy, ale tady máme teda brutál zácpu. Já tohle nevím, jak vyřešit tenhle ten kruháč. Nebo takhle, já potřebuji odvést tu dopravu asi jinudy, ale nevím kudy. Protože tohle to je taková hlavní cesta, jako mě vede ještě tudy, vede silnice sem, a pak až tady. Ono by bylo možná dobrý zavést tady takhle ještě další cestu, co? Tohle zkusíme to, bohužel tady zbouráme pár domů asi, to se lidem nebude líbit. Já nerad bourám, to je můj problém v Cities. Ona totiž ta hra je taková jako o tom, že prostě něco postavíte, zvlášť když si to hrajete jako, já to můžu upgradeovat vlastně. Když vlastně hrajete na krásu, ne? Což já většinou hraju jen tak jako, že si stavím, protože mě to prostě baví a líbí se mi to. A upřímně jako často je mi jedno, jestli to vůbec funguje.
to město. A nebo jestli prostě nefunguje, jo. Ale líbí se mi, jsem mohl dát tunel velký. I když teoreticky bychom tady mohli nechat takhle a pak to napojit, protože tady je spousta volného prostoru a tady nic není. Takže tady uděláme takovýhle bordel. A teď budu přemýšlet, jestli jsem to neměl spíš zatočit. Tak to budeme opravovat. Jo, takže já spíš prostě, mně se líbí to město zkrášlovat, než nějak se snažit jako to dělat reálně, logicky, nebo tohle, to prostě si to nějak hezky, jo, tady stromečky si tam dát, keříčky si tam dát a takovýhle nesmysly prostě. Asi to tady uděláme jinak. Asi to uděláme takhle. Tak, a tohle bude super křižovatka, která bude tak zasekaná, že tam budu muset asi vybudovat pak časem kruháč. No ale uvidíme. Zatím bych to nechal bejt. Tak, jak mi to tady zmasakrovalo domečky. No. Počkej. Je, on se zboural. Dobrý. Dáme nějaký kanclíky. To jsem nechtěl. Tak, postavte se hezky. A to pak ještě musíme zkrášlit. Já už jsem tady dělal nějaký stromečky. Různě všemožně, ale ještě se to musí... Jo. Já to vždycky tak jako lehce doplňuju. Vyplňuju tu jednotlivý čtvrti. Ty jednotlivý bloky. A nedělám to jako zároveň. Nedělám to naraz všechno. Jo. Že vždycky si říkám... Že udělám jenom něco, pak to nechám bejt, odpočnout a pak mě třeba napadne něco jiného zase a udělám tam zase nějaký zbytek. Já teďka nemůžu najít tohle, já jsem to tady někde našel, postavil jsem to tam a já to nemůžu najít normálně. Já mám nějaký pocit, že to je v parcích. Já jsem to nemohl najít. Je to, počkej, není to na konci někde? Tady jsou ty parkoviště pitomí. Já tyhle ty nadchody... Jo, tady to je, ježišmarja, vidíte to, tak ty bláho, na videu jsem to našel. Já to mám rád strašně, tyhle nadchody. Ono to je děsně užitečný. A já nevím, jestli tohle ale funguje jako nadchod. Jestli oni to fakt využívají jako nadchod. Ono taky... Nemají důvod, že to využívat. Počkej, můžeme tady dát cestu? To by teoreticky šlo, ne? Protože třeba tady ten nadchod... Ten jako využívají. To mě strašně baví, to se mi líbí, tyhle ty věci. Nebo kde máme ještě takový fakt super nadchod. Tak samozřejmě tohle, že jo. Na tou nádrží ta lávka. Ten nejvyužívanější. Takže se jednou propadne, tak ty bláho. Dobrá, no tak to letiště. Tak tady je to takhle jako udělaný. Já myslím, že to je dostatečný. Že ono, kolik máme? 72 000 obyvatel. Větší letiště asi úplně nepotřebujeme, koukněte, kolik přepravíme lidí, že jo, to je šílený. To je fakt jako hodně a já mám tady autobusovou linku, ta tady jezdí, nabírá lidi. Přísahám, že jsem měl kdysi mod, že tady byla tahle linka, ten seznam, a tady máte jakoby množství vozidel a vy když si naťukáte, třeba tady najednou udělám jako, aby mi jelo 30 vozidel, tak 8 navíc, jo. Tak z té garáže vyjede 8 autobusů zároveň. A je to zděsně na prd, protože ono jich 8 zároveň přijede do jedné zastávky. A oni mají časový interval, jak dlouho zůstávat v té zastávce. Protože tam přijede, lidi nastoupí a on tam čeká ještě třeba 20 vteřin nebo 10 vteřin nebo zároveň. A pak odjede a jede druhý autobus a zase to samý. 20 vteřin čeká a zase jo, třetí, ale než projede 8, tak je to strašně jako pitomý. A já měl mod a už nevím, co to bylo za mod a nevím, kde jsem ho vzal, no vím na Steam Workshopu, ale nevím, co to byl za mod, který vlastně umožnil ten interval, jak dlouho ten autobus, nebo cokoliv vlastně, bude v té zastávce. Takže to bylo docela šikovný.
Tak, my tady ještě uděláme asi ten budget hotel, že jo, protože je to taky potřeba. Když tady je ten drahej, tak tady musí být i ten levnej. Co tam můžeme dál dělat? No to je to, že já nevím, kde jsou ty pitomí jako garáže a pro ty letadla, protože tohle jsou vyloženě jako z hlediska hry stacionární letadla, ty nikam nepůjdou. Tak teď je otázka, jestli já můžu vzít jako, jestli já mám dělat jako další cestu, jako další tohle, ten taxiway, jestli mám stavět, aby to prostě bylo napojený. Jo. A nebo, jestli se prostě na to vydlábnout. A udělat to jenom jakože jenom to tady prostě naskládat 20 letadel vedle sebe a protože ono to fakt nemá žádnou jinou funkci, že jo. Do prčic. Tady jde napojit. A když tohle celý dám do háje. OK. Ježiš, my jsme pod zemí vlastně s buldozérem. To by šlo asi. A tady uděláme jako nějakou tu cestu pro ty letadla, uděláme tady zónu další, prodloužíme. A jo, my budeme potřebovat ten landscaping, co vlastně, ježišmarja. Prodloužíme tady tohle sto a uvidíme, tady můžeme zatím nechat nějakou. Tohle už je čistě jako improvizace, absolutně jako nesmyslná, že jo, takže tohle asi hrotit jako nebudeme. Uvidíme, jak to bude fungovat. Nebo fungovat, ono to nějak fungovat nebude, že jo, tady není jako proč by to mělo nějak fungovat nebo nefungovat. Ale jo, dáme tady letadla. Je to nějaký to modrý, tohle jsou velký, zaparkovaný. Ty bychom mohli dát sem, ty se sem krásně vlezou, to je super. A ještě jedno se sem vleze. Cargo plane. Tyhle cargo bychom tam mohli udělat, ale to je asi... To je asi zbytečný. Hlavně ho nesmíš štrejchnout, když budou odlítat. Tady se přeci dělávají vždycky nějaký světla takový, ne? Na konci těch runway a tak dále. Čekaj, že tam svítí furt to téčko. Tady bude parkoviště prostě pro letadla. A je jednoduchý. Jinak to asi neuděláme. No, výborný. Co kdybychom tady udělali ještě tohle, počkej ne, já vždycky jdu do té cesty. Co kdybychom tady udělali, jde to? Můžem to ještě? Ty vole, já už to nemůžu udělat. Prčit, jsem tak nic, bude takhle, pohodě, necháme to takhle být. Kolik máme to attractiveness teda? 630, dobrý. Tak dál. Já bych tam dal to palivo i takhle někam, to je obrovská kráva, jo. Můžeme to dát co nejvíc na kraj, to půjde, ne? Takhle třeba, proč ne? A pak tam naházíme. Ty traky budou tady ze zádu. Víte, co tady nemáte? Třeba hasiči tady nejsou. Jo, protože letiště mají vždycky speciální hasiče, mají dedikovaný takový jako vlastní hasičský sbory. A to tady třeba není. The medium?
Jo, a to je taková jako škoda trochu, možná si říkám, by mohlo být. Mohli si s tím ještě o něco víc vyhrát. Rozhodně to mohlo být o něco ještě propracovanější. Otázka je jako, jestli to je potřeba zase na druhou stranu, přece jenom City Skylines nebylo nikdy. Oh, já tady mám... Oh, tady se to dalo, ty fabriky. Oh, to jsem nastahoval vlastně kdysi. Já jsem to pak nemohl najít a vždycky se stáhnu, já to pak nemůžu najít. Vlastně to dalo sem, ty... to je velký. Oh my. Kolik to stojí? Já jsem musel chvilku nechat běžet hru, protože jsem byl v mínusu. Jak to vypadá? Je super. Yes. Tak abych zase vydělal nějaký peníze. Musel jsem docela citelně zredukovat MHD, pač jsme byli hodně v mínusu. Co se MHD týče, a to jsem furt, myslím, že. Co jsem tady chtěl dělat? Stromy nějaký, nevím, jak moc na letišti jako patří stromy, ale... to jsem zmatený vždycky, z kterého ten strom je, ale myslím, že do určitých míst... co je tohle z toho vlastně? Do určitých míst... bychom je dát mohli... Máme tady nějakou trávu. Myslím, že to můžu rozšířit. No, tady je pomalu a pak to jde rychle. Když tenhle nástroj je takovej... takovej pitomej trošku. To je hodně nepřesný. Dobrá, tak to se nepovedlo. Můžu to přesunout. Jasně. Dobrý. OK. Já bych chtěl normálně jako štětec, že můžete táhnout a vytváří to trávu. To tady prostě není zatím. Zatím můžete jenom takhle opravdu oblast a to náhodně vám to rozmístí někam. Ale štětec něco, jak když kreslíte distrikt. To by bylo super mít takovýhle nástroj, který by vám kreslil trávu. Ty keříčky tady jsou strašně důležitý, hele. No, tady se nedostanu už. Jsou tady děsně důležitý. Zachytěj mi akorát to. Tyhle reklamy, ty jsou šílený. Ty jsou tam furt. Mi tam zachytěj normálně křídlem o ten strom. To je dobrý, že ty stromy vlastně jak... posunete myší, že se natáčí, takže nejsou furt stejný, nedáváte ze stejného úhlu, to je samozřejmě paráda. Co bychom mohli ještě udělat je plot, já mám ploty nějaký. Ploty by samozřejmě kolem letiště měly být, aby tam nelítali nebo nesnažili se dostat nějaký individua, který tam nemají co dělat. Chtěl by to taky nějakého sokolníka, ne? Aby nám tady chránil to naše letiště před blbečkama s dronama, kteří mají potřebu lítat. Kteří mají potřebu lítat nad letiště. Co s dronama, ale taky ptáci, že jo? Hlavně po toho jsou tam ty sokolníci, ale nevím, napadlo mě zrovna hnedka, jako první mě napadl dron. Protože jsem viděl nedávno i docela reportáž, jak nějací sokolníci, nebo co to je, trénujou svý ptáky na v podstatě jako řekně odchyt dronu, že útočí na drony. Co je tady ale šílený problém je s odpadkama. A já jsem vedle postavil speciálně recyklační centrum velký, který absolutně jako má kapacity bez problémů. 62 tisíc, 570 tisíc. Ale prostě... jo, teď už to zmizelo. Ale dost často tady bývají ty problémy, no. No, co se týče jako lidí, tak... autobus to zvládá, tady je teda šílený kvantum nárazově. Tady jsou nárazově stovky lidí.
když se koukneme na tu linku, tak tady 218 lidí jako aktuálně čeká na. Měl jsem jich tady 800 teď dokonce. Já jsem dal 22 autobusů. Já jsem dal 28 autobusů, a to bylo strašně moc. Hlavně jsem musel změnit ten autobus jako takový, protože ten základ on uveze jenom 35 lidí nebo 30 lidí, kolik to je, tohle co má 75 ten modovaný, tak to mi přijde jako trošku reálnější počet lidí. Fakt jako 30 lidí, to se vejde do minibusu pomalu nějakýho, ne? A ne do autobusu. Takže to mi přišlo jako logický. A to takovýhle mod jako mám rád, když vyloženě nějak nezbytečně nenabourávají tu hru. Já potřebuju fence. On tady není industrial fence. Tady je farmářský, lesnický, zoo, přírodní rezervace, park, zábavní, park normální, tohle je jako ore industry, jakože těžařský, tohle oil industry, ten je takovej, počkej, máme tady letiště. A airport, oni přidali special airport fence, OK. No hele, já nevím, jak to uděláme vedle, ale tady rozhodně. Děláme tady. No jen, že ono se to napojuje, to je stupido. No to je jedno, dáme to takhle kousek. Já nevím, jestli ho chci dělat tady. Otázka je, jestli se nám vůbec někdo jako chce, bude tady přes útesy snažit vyšplhat. Dobrá, uděláme ho tady takhle. A tady to takhle jako zakončíme, tak jako aby se ne... A tady bychom ho mohli taky zakončit jako do toho lounge takhle. Tak, výborně, tak máme obehnaný letiště plotem. Paráda, se nám sem nikdo nepovolený nedostane a já mám kde, protože jsme stále jenom atraktivně 763, 240, to znamená 6 věcí ještě někam dát. Ještě 6 věcí a teď jsem si to zastavil plotem, tak to bude zajímavý. Ty je škoda, že sem nemůžu dát nějaký malý věci. To je, ty malý letadla. Small. Sam nevlezou, ty bláho. Ale oni by se tam vlezli, ale možná. Počkej, schválně. Uděláme test s pomocí módu Move It. Jako s Move Item. Jak to otočím? Jo, takhle. Tak. Yes. Sice je to samozřejmě kravina, ale potřebuju letadla. Tady můžeme dát ještě malý. A tyhle z ty... Počkej, tohle to vezmeme. A dáme sem. Takže tady už se mi to nevejde. Do prky. A zabírá to vůbec? Zabírá to, bere to, OK. V pořádku. Tak ještě 160. Kurňa. Tak to nějak vymyslíme do příště, co? Co bychom tam ještě mohli přidat? Co myslíte? Já jsem udělal nádraží tady ještě, když v rychlosti probereme tohle z toho. To nádraží je dost debilně spojený s ostatníma. No takhle. V podstatě odsaď jedeme takhle sem strašně dlouhým tunelem pod Národním parkem, který si příště asi doděláme, hezky vyzdobíme, zkrášlíme různý stromky, to bude takový jako spíš asi speed
speed vylepšování. Ono to, já potřebuji entertainment zvednout trošku, abychom měl pátý level. Návštěvníkám se tam dostaneme, ale jakmile zvedneme ten entertainment level, tak se to zvedne i tak. No, to nádraží pak vyústňuje sem. Tady ten tunel, ten jsem dělal asi 10krát a furt mi vycházel stupidně, takže tady je taková hezká hupsačka. Takže blicí pitlíky připravte do pohotovostní polohy. A pak jedeme sem a vlastně jedeme do té průmyslové zóny. A tady to končí a vracíme se zpátky. A samozřejmě tady to bude moc pokračovat pak dál. Takže, ale tady aktuálně se vracíme zpátky. Jeden člověk tam jede, je to absolutně prodělečný. Já nevím, přemýšlím, že bych to nějak zavedl do vnitra města, ale mě se fakt, já nesnáším bourání věcí, takže já to tam nechci dělat. Já mám tady stanici jednu vnitřní, kterou využíváme, ta teda vede, tady je železnice takhle a ta vede sem až. A to je naše jako hlavní asi nádraží, řekněme. A uvidíme, já jsem udělal ještě nádraží tady a když jsem dělal ty koleje, tak jsem na to úplně zapomněl, tohle nádraží, tak teoreticky by to šlo udělat v podzemí, napojit na to, udělat takovou jako taký téčko víceméně a napojit to na tohle, no uvidíme, jak to půjde. Ale co se týče té MHD, tak já jsem to se snažil skrouhnout. Aktuálně teda máme příjem 3177, výdaje 5424, což je oproti těm 8000, nebo kolik to bylo, docela zlepšení. U letadel je to zvláštní, u letadel to lítá sem tam, teď je to hodně velký, ty výdaje, ty náklady. Byly výrazně nižší, nevím, jestli na to mělo vliv to, co jsem tam postavil. Vyžaduje to údržbu, tyhle ty nesmysly. Aha, $12 týdně, 13, a tak to není moc, já jsem tam postavil ty lounge, to je 640, a ok, a ten hotel je 720, a tohle, 480, a ok, tak to jsme se dostali na pár tisícovek asi, ve výsledku díky těm všem věcem, tak to jo, protože já jsem tady, mě to lítalo od minusu do plusu, ten příjem, takže uvidíme. Uvidíme a tramvaje, ty operují v mínusu, metro operuje v mínusu, vlaky, ty jsou těžce v mínusu, vlaky jsou těžce prodělečný, jako to, tam není co řešit, ale jo, veřejná doprava je super. Ty autobusy já jsem procházel, v podstatě já jsem dělal tohle, já jsem si otevřel jsem si vždycky linku, koukal jsem, kolik je lidí na zastávkách, jak jsou ty autobusy naplněný. A vidíte, že tady máme 000 a tady nejsou naplněný zcela a lidí tady moc není, takže já můžu udělat tohle a skrouhnout třeba na 9 ty autobusy. Možná i víc, ale zatím to necháme na 9. Jo, možná na, ok, skrouhneme to na 8, tak. No a tím jsme se zbavili 4 autobusů. Bohužel to musím vždycky takhle otevřít, vzít další linku, bum, podívat se. OK, tady můžeme skrounout ještě třeba jeden autobus, bum, podívat se, co tady? Tady máme 6 autobusů, a by šel jeden skrounout určitě, na 5, ono to taky prospěje trošku té dopravě, že jo? Takže to taky není vůbec špatný. No a takhle jsem to procházel. A ono se to nějak ustálilo, tady teoreticky, co to je za linku tohle, boha jeho? OK, tady by šli udělat 2 autobusy jenom, možná jedna z prvních linek asi úplně jako, no ono by to šlo takhle skrouhnout a ušetříte peníze, ušetříte na dopravě, nebo ulevíte dopravě trochu, takže to je rozhodně věc, která se dá takhle udělat. Já jsem to dělal postupně, vždycky jsem to skrouhl o 3-4 autobusy a pak jsem čekal, jak se to ustálilo, protože tady jako, jak říkám, tady je to nárazový, tady může čekat 100 lidí, tady může čekat 0 lidí, tady může čekat 300, 400, 500 lidí, jo, takže to je těžký, no. Ale jo, jako takhle, DLCčko vypadá hezky, což je prostě Cities, jo, Cities vypadá hezky. Co se týče nějakých jako mechanik zvláštních, který by tu hru nějakým způsobem jako extrémně vylepšovali nebo přinášeli nové věci, které můžete dělat. Ne,
Zatím jsme si teda ještě jako nezaložili vlastní aerolinie, tak možná to v tom bude nějaká jako zajímavost, ale teď v podstatě bych to viděl tak, že jako to DLCčko je sice fajn, ale hezký letiště, nový typ jako dopravy, musíte nově nadimenzovat to město, spoje dopravní MHD a tak dále přidat, to je fajn. Ale že by jako mechanicky to vás chtělo dělat něco novýho extrémně jako v Cities, ne. Z 13 euro, kolik to stálo, já bych to viděl jako 10 maximálně. Nepřináší to zas tak nic jako převratného tohle DLCčko. Takže je to fajn, ale není to... co mám ještě tady? Jo, ještě to cargo tady je, no, tak to cargo... Jsem říkal, že bychom mohli vyzkoušet ještě pak na druhé straně tady vlastně. A tam jsem teda myslel, že bychom mohli dát obyčejný cargo. Letiště, ale uvidíme. Tak asi tady dám nějakou ropu extra. Dáme extra ropu. A jo, musíme dál těžit. Dobrá, tak jo, pro dnešek je to všechno ze City Skylines. Já vám moc děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry City Skylines. My budeme pokračovat příště, budeme trošku zkrášlovat letiště, budeme příště asi zkrášlovat trochu ten národní park taky, proč ne, a on zaparkoval doma. A uvidíme se zase někdy příště. Tak čau.